se nám tam nina chybí. Mám venku nožičky. Se skoro tahuje. Hej, to daří. A co vyndá? Kdy den? Hezký motýl. Ještě nemá urovnaný křídílka. Kovně. Neurovná se. Nemo to chvíličku trvá. To je takový malinký. Ne, on si neurovnal ty křídílka. Proto je tak malý. Mhm. A ještě nám chybí dvou. Ještě jeden. Kde je paní učitelko? Já jsem hla. Kde? Jsem taky. Já jsem hlásil. Máš paní biskupit? A tak je vám vzalo. Wow. Kou mám pro biskupit. On tě vytáhnou. Kukule. No. On tě vytáhnou. Kukule. A jsou, a jeden je na zemi a bude vytáhnout. Už vidíš to. Vidíš to. Budeme se.